Vítejte v Plzni. Udělejte si pohodlí a připravte se na akci. Hlásí se vám Robert Záruba a Petr Vichnar. Čeká nás divoká bitva mezi Plzní a All Stars východní konference. Tenhle tým bude potřebovat, aby všichni hráči podali optimální výkon. Stojí proti mužstvu, které dokáže podle potřeby pružně měnit taktiku. Má ve svých řadách specialisty prakticky na všechno. Obral soupeře o puk. Střílí! Získává Alfredson. Přidávka zachycena. Crosby je vyloučen za podražení. Tým Plzně si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí se jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Nebo a je tam, to byl rychlý gol! Na první gol jsme nemuseli dlouho čekat. A nějak mě to nepřekvapilo, tenhle tým našel slabinu a neváhal jí okamžitě využít. Cílí dělovkou z místa před brankou. Pozornost fanoušků teď má Jason Spezza. Campbell nahodil puk do pásma. Nepodařilo se mu přihrát. Stojí sám před brankou. Cílí, skóruje a upravuje na 2-0. Tým Plzně kontroluje zápas po dvou rychlých gólech. Ještě jeden takový gól a tenhle zápas skončí dřív, než začal. Cílí puk na bránu. Gól za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Jeden na jednoho. Utrpěl srážku. Tým Plzně sebral puk. Dobrý zásah do přihrávky. Kovalčuk. A tady je Kimmo Timonen a vede puk do středu. Timonen nahodil puk do pásma za brankou. Jeden na jednoho. Vsadil svěžnou ránu. Dává gól a stav je 4-0. Nazvání pro Gomez. Byl naražený na mantinel. Ukažená kombinace. Kolafa. Posílá prudkou střelu. Tým Plzně získává puk. Postavení mimo hru. To mu dá chvíli zabrat, než se z té rány zpamatuje. Hazování vyhrává Plzeň. Nebo je to gól a ke všemu hat-trick. Hráči se sjíždějí na hazování. Potom zůstává na holi Lekaplie. Jeden na jednoho. Utrpěl srážku. Robl vyrazil betonem. Cílí puk na bránu. Kotouče se zmocňuje Markov. Osakevič se zmocňuje puku. Posílá puk z ostrého úhlu. Vystřelil z voleje. Olsen. Cílí puk na bránu. Di Pietro si nechal puk pro sebe. Ten chlap dává nejlepší bodyčeky v lize. Právě jste viděli jeden z nich. Hazování pro Stál. Kazí přihrávku. Dostávají se do postavení mimo hru. Tvrdý zákrok. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem. A tenhle hráč to opravdu umí. Dva na jednoho. Skvělý zásah do kombinace. Zakázané uvolnění. Takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Potom zůstává na holi Stál. Kolafa. Vystihl přihrávku. Kabrle nahodil puk do pásma.
Gentile. Stojí sám před cílí, gól a ty. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává východní Mostar. Třetiny zbývá jedna minuta. Ovečkin. Přesílá dělovou ránu. Nevypadá to, že se rychle postaví na nohy. Jeden na jednoho. Cílí puk z bodu pro vhazování. Hazování pro stál. Jeden na jednoho. Utrpěl náraz. Tým Plzně se zmocňuje kotouče. Rychle střílí. Střela zastavena před brankou. Rozhodčí ponechává výhodu. Je volný. Vypálil puk z místa před brankou. Stojí sám před brankou. Je vyloučen za krosček. Tým Plzně má za sebou jednu úspěšnou přesilovku. Teď čeká druhá. Uvidíme, týmu jestli bude opět úspěšná. Východní konference. Branka drží puk moc dlouho. 14, bude za chvíli ve hře. A kotouč dostal Marko. Vrací se za svou branku. Markov. Tým Plzně se dostává ke kotouči. Tady je Kapele. Nahodil puk do útočného pásma. Začíná. Potom zůstává na holi Speca. Stojí sám před brankou. Rozhodčí bude vylučovat. Nebo dává gól pod horní tyčku. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává východní All Stars. Srážka. Obral ho Rusakjevič. Sledujeme Gončara. A puk dostal Haken. Celý puk. Sledujeme Gončara. Sledujeme Gončara. Za brankou. Jeden na jedno. Přímo na bránu. Zboru pro vhazování. Golman drží kotouč. Bude se vhazovat. Vhazování pro Rasmussen. Celá zápěstí. A je to gól. A ke všemu hat-trick. Nekavalie. Vydává vhazování. Rusakjevič. Dva na jednoho. Dobrý obraný základ. Rusakjevič získává puk pod kontrolu. Dva na jednoho. Detailní záběr na Zdenokáru. Dva na jednoho. Vcelil puk. Robl drží puk příliš dlouho. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování vyhrává Plzeň. Plzně jede s pukem. Olsen se dostává do postavení mimo hru. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Potom zůstává na holi stál.
tým Plzně. Má kotouč. Posílá puk dál. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Jsme připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Plzeň. Stojí sám před brankou. Střílí na bránu. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Tým Plzně dnes skvěle zvládá své přesilovky. A právě teď mají další příležitost. Tyhle týmu nemůžu to přávat do přesilovky. A myslet si přitom, že vyhrává. Timonem vyhazuje puk ven. Celý puk zprava. Tým Plzně má puk pod kontrolou. Tým Plzně s pukem. Puk je pryč od branky díky dobré defenzivě Večerce. Je on cílí gól a je to zásah přesilovce. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vazování vyhrává východní All Stars. Olméky. To je navržený na mantinel. Olméky. Pálí. Di Pietro nepustil gól. A máme tu vazování. Campbell vrací se za svou branku. Máme za sebou druhou třetinu velice jednostranné hry. Bude za chvíli ve hře. Jeden na jednoho. Utrpěl srážku. A tady je Ilja Kovalčuk. Vystřelil z místa vedle brány. Pálí zvoje. Tým Plzně má kotouč. Akce opět začíná. Vazování vyhrává východní All Stars. Úder bokem. Pálí. Dostal ho Le Cavalier. Posílá puk dál. Dál gol. Dnes už je o druhý. Vazování vyhrává Plzeň. Stojí sám před brankou. Vyhrává východní All Stars. Cílí puk z bodu pro vhazování. Campbell nahodil puk do pásma. Zachytil puk. A je to gól. Hezky to svému soupeři vrátil. Cílí. A je to gól. A ke všemu. Vazování vyhrává Plzeň. Stojí sám před brankou. Opět zastavil puk. Tým Plzně se zmocnil puku. A tady je Daniel Alfredsson. Pálí tvrdou ránu z místa před brankou. Ve středu. Má puk.
Jeden na jednoho. Rychlá střela zleva. Opět chytá. Haken. Rychlá střela. Lobo. Zastavil puk nohou. Přidávka u branky zastavena. A další střela je za brankou. Střílí na bránu. Osakjevič. Kovalčuk. Bere puk do útočného pásma. Rychlá střela z místa před bránou. Pozornost fanoušků teď má Jason Speza. Rozhodčí ponechává výhodu. Střílí puk zprava. Haken. Půjde men ze hřiště za krosček. Nazvání vyhrává Plzeň. Získal Nagety a střelu zastavil Di Pietro. Přidávka zachycena. Jeba dal gól, dnes už jeho druhý. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování pro Speca. Offside. Připravují se na vhazování. Bude se vhazovat. Dva na jednoho. Střílí puk z místa před brankou. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Di Pietro podržel puk. Sudí dává signál pro vhazování. Kotouč zůstává na holi Speca. Vede kotouč do středního pásma. Menegety. Pálí na bránu. Znovu zásah. Zamkanela. Campbell v akci. Nahazuje puk do útočného pásma. Takhle vyšťouknout puk, to je skvělá defenzivní práce. Rozhodčí bude vylučovat. Haken je vyloučen za hákování. Hazování skončilo úspěchem pro Krosby. Tým Plzně se zmocňuje puku. Je za brankou. Pětrová rukavice zastavila puk. Jsme připraveni na vazování. To je gól z oslabení. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Předem přerušuje kombinaci soupeře. Markov má puk. Zachycená přihrávka ve středním pásmu. A tohle je offside. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování skončilo úspěchem pro Speza. Speza! Zdává se puku. A máme tu hazování. Lekavalí je. Bere puk do útočného pásma. Skutečná střela. Brankář podržel puk. Puk bude za chvíli ve hře. Je volný. Di Pietro zastavil střelu vyrážečkou.